Poslední, kdo opustí akvárium, vyhrává 50 korun. V tomhle videu se uděláme. Nečum na mě, ty vole. A budeme Nice. plnit úkoly, které nám zadá moje hovno. Co? Tak se nedívej až do prdele. Okay. Tak určitě. Jak si můžete všimnout, kluci už jsou na svých místech. Do píči, jak se mám dostat ven. V oranžovém akvárku se nachází bude v týmu s Tomčou. O kurva. A v modrém akvárku se nachází Aligátor. který bude v týmu s Tak Co? kluci, jste připravení? Ne, ty vole, a pusťte mě ven, nebo vám rozbiju huby. Lidi toho debila neposlouchejte, vůbec jsme ho neunesli a nestrčili do klece. Píčo, boj se, dneska se rozhodně topit budeš, zmáknu jak moje péro. Výhra bude naše! Tak určitě. Tak. Já si myslím, že bychom se mohli Udělat. Tak co, kluci, jdeme na to? Jo! Okay. Lidi, jak si můžete všimnout, tak jsem gay! A to se vyplatí. Dokonce tady máme píčka. What the fuck? A upřímně si myslím, že moje péro je hezčí. Žádný takový, moje je hezčí. Nehádejte se, to mají rozhodnout diváci v komentářích. No a to v píči. tak jdem na ko. Ne. Dáme nůžky, papír, text. Nezli tady do píč. Výborně! Výborně. Výhra je naše! Cože? Ty vole, ten debil Fizi mě podvedl místo vody, mi sem pouští kyselinu. Výborně, ty idioti si nevšimli, že jsem jim místo vody dal kyselinu, teď se jenom modlit, aby Fizi neprohrál. Jak si můžete všimnout, tak Víťovo mizí ve studené Kyselině, kyselina. bude test do té doby, Až sejdou schody. než půjdeme na další challenge, která se bude týkat depilování chloupků. No tak to jsme v prdeli. Tak jo, Ne. mám tady depilační pásky a rozdáme klukům a ten, který nejvíc vyhrává. O kurva. 2 hours later. Kolik jich máš, Domčo? 9. Cože? Jo, ty děláš prdel. Tak určitě. Jedna, dva a tři. Vypadá to, že jsi čurák. Tohle challenge vyhrál. No tak to je v prdeli, ty vole, nepočítal jsem s tím, že Fizi prohraje, že já do té dodávky vůbec lezl a ty se mi nesměje, zmrdě. Tak jo, jdeme pustit tu Kyselinu. humy. Toho blba jsme nalákali do dodávky na bonbony, ale nepočítali jsme, že vymění vodu za kyselinu. Ty vole, pomoc, zastavte to, nebo mi to rozežere moje krásné nožičky, prosím, zastavte to, dám vám klíče od domu a heslo od mojí kreditky. Jen tu kyselinu, prosím, zastavte. Máme tady zlaté další challenge, kde kluci dostanou Přes hubu. A to se vyplatí. 5 náhodných anglických slovíček. No já teda doufám, že Domča neprohraje, jinak už bych měl tu kyselinu Klulínkovi. Apple, house, flower, car, chair, table, ball, cat. Wait a minute. 5 náhodných. Apple, house, flower, car, chair, table, ball, cat. Anglický slovíčka. Je to totiž taková aplikace na různý jazyky. Fakt jo. No, teď vám ukážu, jaký tady všechny jsou. Sledujte. No, je tam toho fakt hodně a můžete trénovat po slopu. Čas si chápě, ty kokot. Je tady dokonce i taková jako hudba. A je to všechno takovou zábavnou formou. Takže rozhodně doporučuji. Protože tady ta aplikace je na Android, na iOS a dokonce i... A to v píči, vole. No a abych nezapomněl, tak teď dokonce na ní je sleva 10%. Což je cecka. Běžte, nabíhejte, klikejte, ještě jednou sledujte, spíkle. Já tady mám pro vás jednu důležitou otázku. A ta zní... Kdy jsem naposledy podvedla Fiziho? Já to věděl, Fizi mi to říkal. To bylo 16.6. Správně!
Tak já jsem zvědavá, jestli to Domča s Víťou otočí, protože zatím to vypadá, že oranžový tým prohrává. Další challenge, kde kluci budou jíst kokota. Dovolit tu kouřit banán. Challenge spočívá v tom. Cože? Dobře, až banán. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Tak se zdá, že oranžový tým nezůstává pozadu. A já jenom doufám, že kluci z té studený vody nebudou studený. Ale teď už se přesuneme na další challenge, ve který kluci budou házet víčky do víče. Dobře se vůbec nesnaží. Určitě chce, aby jsme práli. Lidi, tak tohle je fakt extrém. Smíchala jsem tady ryby. A aby toho nebylo málo, tak jsem k tomu přidala tuhle extrémně pálivou smažku. No,